Děl náš věrný souputník Měsíc. Systém Země-Měsíc, který dnes známe, vznikl v důsledku celé řady srážek gigantických rozměrů. Kdyby se poslední dvě protoplanety srazily jiným způsobem, velikost planety, která by vznikla, by byla úplně jiná. Mohla by být třeba jen poloviční, nebo naopak až dvakrát tak velká. Současná hmotnost Země je výsledkem řady v podstatě náhodných událostí. Impozantní velikost se ale stala jedním ze základních předpokladů vzniku života na jejím povrchu. K tomuto závěru alespoň dospěli vědci studující našeho nejbližšího nebeského souseda Mars, rudou planetu. Poslední planetární výzkumy dokazují, že kdysi byl na Marsu oceán. Vzhledem ke své vzdálenosti od Slunce měla rudá planeta alespoň teoreticky skvělé předpoklady pro udržení života. Mars se ale v době formování planet nijak nezvětšil. V důsledku toho měl příliš malou přitažlivost, aby udržel hustší atmosféru a oceán. Kdyby se naše planeta nezvětšila do dnešní velikosti, její krajina by dnes vypadala stejně prázdně a opuštěně jako povrch Marsu. Hmota navíc, kterou Země získala v období svého růstu, zvětšila její gravitační sílu. Proto si také udržela oceány až dodnes. Život se nejspíše zrodil právě zde, v hlubinách oceánu. Jak ale první formy života na naší planetě vlastně vypadaly? Kdo byli naši nejvzdálenější předchůdci? Odpovědi na tyto otázky přicházejí ze Země, jejichž 80% plochy je celoročně pokryto ledovcem. Z Grónska. Zde, nedaleko Isuy, což znamená místo, kde končí Země a začíná led, byla objevena jedna z nejstarších geologických formací naší planety. Tento masív je starý víc než 3 miliardy 800 milionů let. Rozkládá se na ploše 4x35 kilometrů. Komplex černých hornin je na světě zcela ojedinělý. Isuá je jediným místem, kde můžeme studovat tak starou geologickou formaci na větší ploše. Byly zde objeveny nejstarší dosud známé pozůstatky života na Zemi. Tento mimořádný objev se podařil doktoru Miniku Rosingovi. To je ta skála. Tady se můžeme ohlédnout 3 miliardy 800 milionů let zpátky. Je to nejstarší místo na povrchu Země, které dnes můžeme spatřit. Na malém skalním výchozu, velkém asi 1 metr čtvereční, je 30 cm široký tmavý pruh, který přitahuje pozornost vědců z celého světa. Najdeme tu totiž nejstarší dosud nalezené známky života na naší planetě. Rozpoznat zkamenělé pozůstatky našich nejvzdálenějších předchůdců pouhým okem je však nemožné. Černá hornina na rozdíl od šedivé obsahuje uhlík a tento uhlík pochází z živých organismů. Při
Při zvětšení elektronovým mikroskopem můžeme pozorovat velké množství černých skvrn. Jsou to částečky tvořené uhlíkem. Jejich analýza bez nejmenších pochybností prokázala, že byly stavebním materiálem organismů žijících před 3 miliardami 800 miliony let. Podle doktora Rossinga měřili sotva 1/10 milimetru a podobali se dnešním bakteriím. Podrobné studium samotné horniny přineslo několik poznatků o způsobu jejich života. Všechny tmavší rovnoběžné vrstvy na povrchu této horniny byly vytvořeny nahromaděním prachových částic a bakteriálních těl na mořském dně. Vrstvy jsou rovné, protože toto místo bylo chráněno před vlněním i mořskými proudy. Z toho vyplývá, že před 3 miliardami 800 miliony let tvořila zdejší oblast místo klidu a míru na dně oceánu, několik set metrů pod vodní hladinou a daleko od pobřeží. V hloubkách tohoto dávného oceánu se už pohybovaly živé organismy. Mořská voda jim zřejmě poskytovala živiny nutné pro přežití, stejně jako uhlík, z něhož byly tvořeny pevné části jejich těl. Toto je nejstarší místo na světě, kde můžeme sledovat procesy, které probíhaly na povrchu Země. A přestože je nejstarší, už na něm nacházíme známky života. Takže život existoval na Zemi tak dlouho, kam jsme schopni v čase dohlédnout zpátky. Z toho se dá usuzovat, že život na Zemi vznikl už před 4 miliardami let, kdy se tvořily první oceány. Toto jsou pozůstatky nejstarší známé formy života na naší planetě. Hmatatelné důkazy o vzniku života, který se objevil v mořských hlubinách. V oceánu pokrývajícím planetu, která byla dostatečně velká, aby si jej udržela. Byl to začátek dlouhé evoluční cesty, jež po 4 miliardách let vedla ke vzniku soudobého člověka. Na této cestě ale život čekala řada těžkých zkoušek. Jedna z nejtěžších přišla z kosmu. Ve sluneční soustavě se stále pohybovalo velké množství těles, samozřejmě podstatně menších než planety. Gravitační síla Země, která na jednu stranu byla nyní dostatečně velká, aby na jejím povrchu mohl vzniknout život, na druhou stranu přitahovala stále větší počet planetek. Množství energie, které se uvolní při nárazu většího kosmického tělesa na povrch Země, je jen stěží představitelné. Jsme v národním parku Landmark v Arizoně, na místě zvaném Meteor Crater, které je známo také pod jménem Beringerův kráter. Obrovský impaktní kráter o průměru 12 metrů zde vznikl po dopadu vesmírného tělesa před asi 50 000 let. Jak velké toto těleso bylo? V létě roku 2003 se tu sešla asi 100 lidí z mnoha různých míst ve Spojených státech, aby zde uspořádali oslavu. Okay, folks, everyone move about 10 paces to your right. Všichni jsou to členové jedné velké rodiny, která se tady shromáždila, aby oslavila 100. výročí koupě kráteru jejich společným předkem Danielem Beringerem. Daniel Beringer byl úspěšný podnikatel, který koncem 19. století vydělal v důlním průmyslu velké jmění.